Robí, interaktivní robot z jiné galaxie. Vítám tě na průzkumné misi. Umí se dobře bavit i vytáhnout zbraně. Cíl zasažen. Jeho náladu hned poznáš. Má spoustu funkcí a reaguje na hlasové povely. Mé palivové články je třeba každý den dobít. Jsem připraven? Jsem připraven. Robí ti řekne o naší galaxii spoustu věcí. Na povrchu Země se vyskytuje hydrosféra v podobě Robí je na průzkumné misi ve všech dobrých hračkářstvích.